Dámy a pánové, vítejte u 8. vydání televizních novin. Je čtvrtek 14. února 2013 a ze studia televize TGM vás vítá Renáta Holíková a Adam Eichler. Vítáme návštěvníky Dne otevřených dveří na Gymnázium a jazykové škole Zlín a přejeme rovněž ostrý obraz a dobrý zvuk všem našim příznivcům u domácích monitorů. Už tu máme první vstup. V rámci podzimního festivalu frankofonie navštívila Zlín slavná francouzská zpěvačka Liz, která naší televizi poskytla po koncertě rozhovor ve svém hotelovém apartmá. Reportáž připravili Eva Gergelová, Petra Zikmundová a Renáta Holíková. Weekend à Rome, tous les 200 personnes. Florence, Milan, s'il y a le temps, weekend retail. En bagnole de fortune. Variette Mélo, à la radio, week-end reader. Bonjour, enchanté de faire votre connaissance. Nous sommes les journalistes de la télévision scolaire du lycée TGM de Zlín et nous avons vu votre concert hier soir. Est-ce que vous aimez l'atmosphère à Zlín? Oui, beaucoup. C'était super et l'accueil était très, très chaleureux. Vous avez choisi de chanter en République tchèque? J'ai pas choisi, on me l'a proposé. Mais j'ai trouvé que c'est une super idée. Je suis très heureuse d'être là. Est-ce que votre tournée a lieu seulement en République tchèque? Non, aussi en Allemagne. Est-ce que vous connaissez des chanteurs tchèques? Non, à part le compositeur Janacek. Est-ce que vous avez voulu être chanteuse populaire quand vous étiez petit? Je voulais être pianiste. Mais j'ai un peu réussi parce que comme je joue du piano, voilà. Comment vous vous préparez avant un concert? Est-ce que vous faites quelque chose de spécial? Je stresse. Voilà, c'est ma préparation. En vrai, je m'habille, je me maquille et je stresse. Est-ce que vous avez appris quelques mots de notre langue? Ah oui, alors je sais dire... ça y est, il faut que je sais dire Obredam. Je sais dire Menuim Semliz. Je sais dire Dikwi. Et je sais dire Nestlé Danone. C'est ça. Voilà. Nous espérons que vous reviendrez en République tchèque. Moi aussi, j'espère bientôt. Merci à vous. Byli jste už někdy v divadle? Asi zbytečná otázka. V televizi TGM se podařilo dostat se do zákulisí Městského divadla Zlín přímo před představením. Reportáž Lucie Kalové a Kateřiny Petrové vás zavede do známých i neznámých prostor našeho Městského divadla a kromě slavných tváří vám představí i některé profese, bez nichž by žádná divadelní hra nemohla vzniknout. Tak tedy zůstaňte s námi. Městské divadlo Zlín zná snad každý. Členové naší redakce ale měli možnost si ho prohlédnout i z jiného úhlu. Osobně nás provázel dramaturg Vladimír Fekar. Díky paní Rambouskové jsme se ocitli v zákulisí, které se hemžilo herci jen 15 minut před představením Příběhy obyčejného šílenství. Navštívili jsme maskérnu, kostymérnu a kuřárnu, kde jsme při odpolední siestě zastihli herci Zdeňka Julinu. K čemu slouží tady tento koutek? Tady toto je nejlepší místnost z celého divadla, protože tady se scházíme, tady se aspoň vidíme, je to kuřárna, odpočívárna, tady probereme problémy s vedením a tak, takže toto je strašně důležitá místnost. Dále se nám podařilo ukrást pár minut z přípravy i herci Pavlu Vackovi. Jak jste se vůbec dostal k divadlu? K divadlu? No já už jsem vlastně od nějaké druhé třídy chodil do dramatického kroužku a takže už tehdy jsem se dostal vlastně touto cestou k divadlu a vlastně tak nějak přirozeně pořád ta cesta plynula tímto směrem. Jakou hru vůbec teďka připravujete? Připravujeme, tak teďka jestli myslíte tady, tak to tady připravuji zrovna představení Příběhy obyčejného šílenství, které za chvilku hrajeme a možná za malou chvilku už. A jinak zkoušíme teďka, nebo připravujeme premiéru muzikálu Řek Zorba. No, teda to připravujeme, ale tohle už je snad připraveno, no, nebo mělo by to být už připraveno. A jak dlouho vám vůbec trvá naučit se text a celou hru připravit? Třeba měsíc nebo půl mě? Tak no, to jste se skoro s tím Zorbou teď trefila. Tam je něco málo přes měsíc, ale to je taky výjimečný čas, protože tam jsou nějaký hosté a to taky na to méně času, ale jinak takový běžný turnus, to znamená ten zkušební cyklus je tak od těch 5 týdnů zhruba víc by to mělo být, no.
Nějaká pohádka jde snad naskoušet za 4 týdny, ale to jsou takové extrémy, no, spíš. A váš text, to vám trvá jak dlouho? No, ideálně je lepší se to naučit do té premiéry, no, čili vlastně od té doby, co dostanete ten text, tak jako do té doby se to je lepší naučit, no. Přímo při práci jsme se na pár otázek zeptali i inspicienta. V čem vůbec spočívá práce inspicienta? Práce inspicient má na starosti v průběhu představení to představení řídit. Všechny složky, které se podílejí vlastně na náchodu toho představení, tak má pod kontrolou a případně svolává herce na plác a takové věci. Jaká je návštěvnost Zlínského divadla? Návštěvnost Zlínského divadla je průměrná a mohlo by být samozřejmě lepší, čímž apeluji zvláště na takové ty mladší ročníky, protože těm se teď snažíme nějakým způsobem nabídnout víc her, které by je mohly zajímat a přitáhnout zase ty mladé lidi zpátky do divadla, aby se naučili chodit. Kdo je historicky prvním prezidentem České republiky zvoleným přímo občany, to už víme. Zajímá vás, kdo by to byl, kdyby jej volili pouze studenti? Pak právě pro vás Karolína Pilátová a Kateřina Petrová připravili reportáž ze studentských prezidentských voleb na našem gymnáziu. Je 11. prosince 2012 a od zářijových parlamentních voleb se přesouváme k volbě hlavy státu, prezidenta České republiky. Nadace Člověk v tísni tento projekt odstartovala před 2 lety se záměrem zvýšit účast mladé generace při volbách. Studenti tak mají možnost vyzkoušet si, jak probíhají skutečné volby. Výsledky voleb jsou nám sice již známé. Pojďme se ale podívat, jak to viděli studenti na naší škole. Nejvyšší počet hlasů získal Vladimír Franc, druhý v pořadí skončil Jan Fischer a o 3. místo se rozdělil Karel Schwarzenberg se Zuzanou Rojtovou. Pro televizi TGM Kateřina Petrová a Karolína Pilátová. Naše gymnázium se každoročně zapojuje do projektu Příběhy bezpráví. Vždy v listopadu je studentům naší školy promítnut dokument České televize mapující léta nesvobody. Součástí je beseda s pamětníkem. Letos to byl pan doktor Karel Pavlištík. Markéta Plšková a Barbora Němcová panu Pavlištíkovi položili několik všetečných otázek. Dne 21.11. se na naší škole uskutečnila již tradiční akce promítání dokumentu v rámci projektu Nadace Člověk v tísni, tentokrát s názvem Příběh bezpráví. Součástí projekce byla také beseda s pamětníkem totalitního režimu, nositelem ceny města Zlína, doktorem Karlem Pavlištíkem, kterého jsme se zeptali na pár otázek. Bylo to složité. Já už jsem vnímal ten strach a hrůzu, jak jsem říkal o těch gestapácích, o tom, jak při Heidrichiádě prostě navštěvovali domy a ukazovali obrázky na to, že co se smělo, co se nesmělo. Ale tam jako to opravdu bylo jako o život. Jsme byli poslední, kdo vysílali, protože když potom se vrátili z Moskvy po protokolu, tak už oficiální vysílače už byly odpojované a Zlín nebo Botwaldov byl poslední, který vysílal. Tam byli kamarádi, tak jsem se tam za nima stavil a už to začali jako volat lidi, jezdil tanky, jezdil zatýkat a jezdil vestébáci. A takže najednou se tak a začal ten Zlín, ten Botwaldov vysílat, přišli herci z divadla. Představte si, že ne. Za to si ji nesmírně vážím. A byla to ona, jestli jste byla na té přednášce, když si pro mě přišli v 89. zase chlapci tady z disentu, abych šel dělat občanské fórum. Já jsem nechtěl, protože jsem si myslel, že to je záležitost té nové generace. Jsem si říkal, to už ne, to už si to dělejte sami a z kuchyně se ozvalo a není ti to blbé, když tě ti kluci potřebujou. Takže hlava rodiny rozhodla. Posloucháte někdy Rádio Kiss Publikum, třeba v autě, a chtěli byste se tam někdy i podívat? Nyní máte příležitost. Členové redakce televize TGM se účastnili vysílání a byli v něm sami vyspovídáni. Na oplátku položil několik otázek známému moderátoru Petru Kopčilovi.
Nepřepínejte a zůstaňte s námi na reportáž Karolíny Pilátové a Petry Zikmundové. Já to nebudu ani prozrazovat, odkud oni si to řeknou sami. Ahoj, já tě zdravím. Ahoj, zdravím tě. Čau, čau. Tak prosím tě, tvoje jméno. Já jsem Dan Jarolím. A super. Vedle tebe ještě máme slečnu. Já jsem Evča. Ahoj, ahoj. A odkud jste? Ze Zlínského gymnázia, z TGM. Z TGM. Tady jsou dvě, tak jako aby ta rivalita byla pořádná. Tak to je to nejlepší, prostě bezvadné, dobře. A vy jste tady byli vysláni za speciální projekt vaší školy. Ano, je to školní televize. Vede ji tady pan kolega Světlík, pan profesor. A vlastně natáčíme reportáže o různých událostech, které se dějí u nás ve škole a různých novinkách ve městě, v kraji a podobně. A mimochodem, tato televize je někde vidět veřejně na internetu? Tak máme své stránky přímo na stránkách školy, nebo taky na YouTube. Super, super, tak to se podíváme, to se podívají i naši posluchači. Dobrý den, jsme tady s Petrem Kopčelem, moderátorem rádia Kiss Publikum a chceme se zeptat na pár pikantních otázek. Takže ahoj Petře. Ahoj, zdravím celé TGM. Jak dlouho se věnuješ moderátorství? No, nevím, jestli nám bude stačit baterka v kameře, ale... Jo, v nějaké zkratce. Takže ve zkratce bylo, nebylo, jsem a doufám, že budu. Ale jinak od roku 97 jsem v televizi, od roku 99 v rádiu a mezi tím jsem si proskákal spoustu dalších aktivit, jako byla třeba kapela, nebo takový test v televizi, ve filmu, v divadle, v nahrávacím studiu a aktuálně, když jsme u médií, tak vydávám časopis. Jak takový den moderátor vypadá? Prostě dojdeš do práce a... No, začíná to tím, že se probouzím, je to paradox, ale probouzím se jako každý jiný člověk, i když někdy si připadám trošku jako Terminátor nebo robot nebo něco podobného, ne z této planety, protože pracuji hodně rád a pořád. Ale přijdu do rádia s půlhodinovým předstihem, kdy si mám za úkol připravit to, co by v tom éteru vlastně mělo zaznít, což ale je jenom zbožné přání naší paní ředitelky, protože já jsem taková trošku neřízená střela a většinou funguji s systémem podívám se a vidím. To znamená, teď se dívám, že mám minutu, takže za minutu bude muset přerušit naše vysílání, anebo to točte, jako to můžeme udělat živý vstup. Ale především funguji stylem, že opravdu jednám intuitivně a nic moc si nepřipravuju, protože to vždycky je poznat, že je to až moc připravené. Takže vlastně, co jsem to chtěl říct? Ten den moderátora. No, tak, že už se nám pomalinko chýlí ke konci, takže vlastně, co vám budu povídat? Maximálně můžete přijít ráno, zítra se podívat, jak se probouzím, třeba mě přinést snídani, kafe vám uvařím taky. Vlastně celé to, když se bavíme o jukeboxu třeba, tak člověk mi zavolá, já se ho tady na telefonu vezmu, zeptám se ho, co chce, tady se podívám přímo do našeho obrovitánského archivu, který vlastně je dělený podle buď interpretů, nebo skladeb, nebo roků výroby, nebo stopáže. Takže já si cokoliv, když mi někdo řekne, jak chci písničku, která bude mít 5 minut, když to řeknu moc blbě, tak já si ji dokážu vlastně podle toho jako nějak už jako řadit, jo, že vidím přesně co. Nebo když mi někdo řekne, že chce zahrát, já nevím, Madonu, tak já tady pinknu MAD, dobře, nestačí mi Madonna a šup, vidím, co tady máme. A úplně stejně, když bych potřeboval vědět, jestli ta Madonna náhodou nehrála v minulé hodině, což bych neměl správně pustit, tak si ji tam dám a takhle si ji ověřím, že Madonna a tato skladba, to znamená title, nebo položka, nebo artist, interpret, takže nehrála. Ale vidím, že hrála tady ve 22:23, někdy, kdy to bylo, v neděli. Takže mám naprostý přehled o tom, co se v tom éteru děje. Je tady další jukebox na Kiss Publikum a na telefonu mám posluchače, který má asi hodně času, protože říkal, že počká, že vydrží cokoliv, nebo ne? Zdravím tě, ahoj, přeju krásný večer. Dobré odpoledne, vážení diváci. Vítejte u sportovního zpravodajství televize TGM. Jako první vám přinášíme exkluzivní rozhovor s extraligovým hokejistou, hráčem týmu PSG Zlín a naším bývalým absolventem. Chcete vědět, jak vzpomíná na svá studentská léta na naší škole a kdo byl například jeho oblíbeným profesor? Dalibora Řeznička pro vás vyspovídali Tomáš Talařík a Filip Bartoš. Nacházíme se před zimním stadionem Luďka Čajky ve Zlíně. Naše školní televize dostala velmi dobrou příležitost udělat rozhovor s jedním hráčů ze zlínského klubu s Daliborem Řezníčkem, naším bývalým absolventem. Pojďme se společně za ním podívat. Dobrý den, my máme před kamerami naší televize právě teď po mém boku hráče hokejového PSG Zlín Dalibora Řezníčka. Dobrý den, Dalibore. Ahoj. Já bych se tě, Dalibore, na začátek chtěl zeptat takovou klasickou otázku. Byl hokej tvoje první volba, když jsi začínal sport?
Tak bylo toho víc, od mládí mě vedli doma ke sportu vždycky, taťka hrál hokej, mamka hrála volejbal, takže víceméně taťka mě do toho dokopal, aby zůstal u toho hokeje, no. Takže asi k tomu hokeji to bylo vedené vlastně celý život. A co bys považoval za takový dosavadní největší úspěch zatím hokej? Tak určitě to, že jsem se dostal tady do seniorského týmu mužů ve Zlíně, to je obrovský úspěch pro mě, jsem nečekal, že bych to mohl táhnout tak daleko a samozřejmě taky mistrovství světa 20 juniorů, které jsem se hrál v Americe, tak to byl jasný zážitek a velký úspěch. Ty jsi vlastně během toho mistrovství také měl na plánu maturitu a úspěšně si to zvládl. Jaké to mělo úskalí? Šlo to, byly potíže? No, bylo to hodně náročné, protože vlastně toho času nebylo tolik. Bylo tam hodně přípravných kempů a takhle. Vlastně před maturitou jsem strašně moc zameškal, ale všichni učitelé mi vyšli vstříc a po sezóně jsem to nějak dohnal a maturita se povedla, takže v pořádku a tímto bych rád učitelům poděkoval, že mi takhle pomohli. My jsme taky od našich učitelů získali informace, že jsi patřil mezi ty poctivé žáky a že jsi nebyl žádný flákač. Máme také na naší škole spoustu dalších nadaných hokejistů. Co bys jim poradil, jak zvládat školu a hokej zároveň? Tak já myslím, že to není zase takový problém, jenom stačí si rozvrhnout ten čas, trošku tomu věnovat té škole a to půjde. Když učitelé uvidí, že se snaží člověk, tak určitě pomůžou. A jsou taky na naší škole nějací tví vyloženě oblíbení učitelé nebo někdo, s kým jsi měl dobrý vztah? No, tak já jsem vlastně s žádným učitelem asi neměl nějaký problém nebo takhle. Já jsem se všema vycházel, kdybych měl jmenovat, tak moji oblíbení učitelé byli určitě paní Pavlacká a paní Benešová, což byly moje třídní učitelky. A pak paní Rambousková, díky které jsem měl rád český jazyk a literaturu, takže ta to uměla hodně dobře podat, hodně zajímavě, tak té bych za to rád poděkoval. No. Díky. Teď se vrátíme trošku k hokeji. Ty jsi vlastně už poměrně známý hokejista i po celé republice. Mohl bys nám říct třeba jméno nějaké asi největší osobnosti hokejové, po které z boku mohl si zahrát? No, tak určitě tady ve Zlíně je to Petr Čajánek, že? To je asi největší osobnost, dle které jsem si zahrál tady a taky bych rád jmenoval, že jsme si zahráli tuto sezónu 3krát proti Jardovi Jágrovi, což byl jako neskutečný zážitek pro nás všechny mladé, co jsme tady a budu na to určitě ještě hodně dlouho vzpomínat. A my se tě asi už na závěr zeptáme, jaké jsou tvoje ještě budoucí cíle, čeho bys chtěl teď dosáhnout. Myslím si, že je dost motivace před tebou. No jasně, no, tak teďka máme před sebou jeden takový týmový cíl, daří se nám tuto sezónu, tak bychom chtěli určitě udělat nějaký výsledek v playoff. Uvidíme, jak to dopadne. A z těch mých osobních budoucích cílů nějakých, teď jsem podepsal 4letou smlouvu vlastně tady ve Zlíně, tak rád bych ji dodržel. A potom se uvidí, kdyby to šlo, tak bych si třeba rád někdy zkusil zahraniční hokej. Dobře, díky ti. To bude asi pro dnešek všechno. Já děkuji Daliborovi za tento rozhovor a přeji mu za celou školu i za mě, aby se mu dařilo, stejně jako mu, tak i PSG Zlín a děkuji a nashledanou. Díky, naschle. Futsalová liga. To je fenomén naší školy a poslední dobou hodně viditelné téma jak mezi studenty, tak i profesory. Pohled do zákulisí tohoto úspěšného studentského projektu a rozhovor se zakladatelem v následující reportáži. Zdravím diváky televize TGM, nacházíme se ve školní tělocvičně, kde se za malou chvíli odehraje další kolo školní futsalové soutěže. Máme tady organizátora Toma Stolaříka a zeptáme se na několik otázek. Tak Tome, zajímalo by mě, jak vlastně vznikl nápad zorganizovat školní futsalovou ligu, jak probíhá prostě příprava na zápasy, organizace a tak dále. Tak já zdravím fanoušky školní futsalové ligy. Tento nápad vznikl před rokem na zasedání studentské rady. Tam vlastně studenti podali žádost na to, jestli by mohla v naší škole být uskutečněna nějaká liga v nějakém sportu. No a v lednu minulého roku jsme odstartovali první roční školní futsalové ligy, který měl velký úspěch. Pane učiteli, a sledujete trošku futsalovou ligu? Znáte třeba nějaké týmy? Tak mě zaujali Rákosníci už podle názvu a sleduju to jednak na nástěnkách, kde jsou ty plakátky, a jednak jsem viděl reportáže ve školní televizi. A máte nějaký oblíbený tým? Takže by to byla ta FC Sněžka.
Jirko Kouřile, prosím tě, můžu tě požádat o rozhovor? Tak, jak se cítíš jako hvězda vašeho týmu a co ti to přineslo do každodenního života? Tak já se necítím určitě jako hvězda. Já myslím, že tady máme jiné hvězdy, jako je jako Přenek nebo Adam Mezihorák. Ale tak co mi to přineslo, občas je zdraví lidi, ale jinak nic. Měli jste nějakou speciální přípravu, viděl jsem, že jste využili letní tréninkové centrum, zimní tréninkové centrum, byl nějaký speciální plán, 3fázový trénink jsem zaslechl. Ano, 3fázový trénink byl samozřejmě a speciálně jsme trénovali naše oblíbené trojúhelníky a taky rohové kopy se potrénovali. Máme tady dnešního hlavního arbitra Václava Pavlíčka. Ano, dobrý den, děkuji. Jak hodnotíte třeba náročnost soutěže, co se týká pískání? Viděl jste už předchozí zápasy? Tak myslím, že to není zrovna jako jednoduché, ale prostě je to na síle prostě té osobnosti a jak to každý zvládne a nemůže to dělat každý prostě, no, zkrátka. Tak držím vám palce, ať to všechno vyjde. Děkuji moc. Znáš naši futsalovou ligu? No tak něco jsem slyšel. A líbí se ti to? A tak já si myslím, že je to dobré pro naši školu určitě. Všeho futsalové lize pro vás připravili Filip Bartoš, Karolína Pilátová, Jordan Jarolím a Tomáš Stolařík. Ze sportu je to pro tuto chvíli všechno. Přeji vám hezký zbytek dne a na viděnou. Televizní noviny se chýlí ke konci. Poslední reportáž Petry Zgmundové, Renáty Holíkové a Kateřiny Petrové vám dokáže, že na našem gymnáziu netočí jen školní televize TGM. Podíváme se, jak vznikl dokument České televize o našem učiteli informatiky 19. Zlatém Ámosovi Michalu Miklášovi. Rozhovor s Českou televizí. Naši školu navštívili nevšední hosté, a to jsou reportéři z České televize, kteří zde natáčejí dokumentární portrét o Michalu Miklášovi, který, jak všichni víme, vyhrál minulý školní rok anketu Zlatý Ámos. A tady už máme režisérku Petru Všelichovou, která nám o tom řekne víc. Tak tento portrét by měl být v rámci nového cyklu, který bude v České televizi. Ten cyklus se jmenuje Na vrcholu a je to vlastně o mladých lidech, dejme tomu do 35 let, kteří něčeho dosáhli, byli nějakým způsobem oceněni. A může to být právě, že i nemusí to být nějaký slavný herec nebo tak, ale může to být právě obyčejný, v uvozovkách obyčejný učitel. A jak se vám natáčelo s panem Miklášem? No tak vy všichni dobře znáte asi pana Mikláše, jaký je, možná ještě líp než já, samozřejmě teda. No tak, on je perfektní člověk, začne hned mluvit, což je prostě bezvadný, jako vlastně se nezastaví. Říká i věci ze soukromí, což by vlastně taky nemusel. Takže natáčení to je s ním perfektní, vůbec s ním není jako žádná těžká práce, ačkoliv on furt tvrdí, že si myslí, že ano, ale rozhodně není, jako na rozdíl od jiných respondentů, co už jsme teda zažili. A kdy se můžeme těšit na první díl pořadu? Tak první díl pořadu to ještě není jisté. My teď vytváříme vlastně takové jako 4 pilotní díly. Z toho pan Mikláš je vlastně jakoby jeden, to se pustí generálnímu řediteli České televize a ten potom rozhodne, jestli ten cyklus vůbec teda bude se vysílat a jestli nebude, tak potom pak už to neuvidíte nikdy, ale já teda doufám, že pan Mikláš je tak zajímavý, že snad jako náš pan generální ředitel Dvořák řekne, že jo. Tak co říkáte na ten pořad, co se teďka natáčí? Mně se pořady tohoto typu, tyhle portréty líbí moc, protože je to většinou o zajímavých lidech, o lidech, kteří něco dokázali, kteří mají spoustu věcí za sebou, ale taky jsou schopni spoustu věcí předat těm budoucím generacím nebo i dnešním generacím. Tak a další vysílání televizních novin školní televize TGM je za námi. Děkujeme všem stálým divákům za přízeň a vám, milí návštěvníci Dne otevřených dveří, přejeme, ať se vám na gymnázium a jazykové škole ve Zlíně líbí. Alespoň tak jako nám. Nashledanou.